Já jsem Vojta, jsem skriptér z Míšku Podbrdy a pro Bohemku pracuju přes 2 roky. Náplň mojí práce se podobá náplni práce programátora, akorát vlastně místo programovacího jazyka používáme jazyk skriptovací, který využívá jednodušších principů. A součástí ještě mojí práce navíc je design, takže navrhování různých mechanik do hry, co jak bude fungovat. Na téhle práci mě asi nejvíc baví ta kreativní volnost, kterou tady dostáváme, a zároveň být součástí vývoje samostatného engineu, který tady vytváříme, je prostě boží. Takže aby se člověk stal skripterem, tak je určitě dobrý mít nějakou praxi z programování, například v C Sharpu nebo C++. Dobrý jsou třeba nekomerční enginy, které jsou běžně dostupné, Unreal Engine, Unity Engine. Všechno se to dá stáhnout a zkoušet svobodně. Já jsem to vychytal, protože když jsem přišel, tak se slavilo akorát 20 let výročí Bohemky, takže to byl určitě event, který jako stál za to, ale zároveň letos jsme měli naprosto fantastický team building, takže doufám, že i pro budoucí členy Bohemky se něco takového plánuje a jsou to tyhle dvě akce, které jsem si nejvíc užil. Ve svém volném čase strašně rád hraju hry a když na to není čas, tak většinou někde lítám v autě nebo se věnuju autům. Tak jedna z mých nejoblíbenějších her obecně je Counter-Strike, ale nevím, jestli bych si ho právě vybral, protože přeci jenom je tam dost omezený content, takže pravděpodobně bych si zvolil Zaklínače 3 a už jenom kvůli tomu, že se dá modovat do nekonečna a to je skvělá hra. Myslím si, že to byl právě Counter-Strike, tam mám přes 2000 hodin určitě. Apokalypsa, DayZ, Mini-DayZ 2, Miscreated, Unturned, namodovaný Minecraft, namodovaný Skyrim, Fallout, PUBG, ne, to není Apokalypsa, no a všechny další zombie hry, které si teď vůbec nevybavím. Určitě se účastněte různých akcí pro game developery, tam se setkáte s mnoha zajímavými lidmi a zároveň tam mají častokrát skvělé přednášky na jakýkoliv téma. Může se vám zdát, že to je pro vás nerelevantní přednáška, ale třeba tam zajdete a zjistíte, že to je úplně něco, co vám otevře oči a co vás zajímá.